Já vás opět vítám na svém kanále a dneska se jdeme vrhnout na ozvučení a digitalizaci lokomotivy, která je teď žhavou novinkou od firmy MTB a její lokomotiva T466-0 Pilštyk. Takže určitě každý z vás zaznamenal tento model, ví, o co jde, a samozřejmě se určitě i těší, jak to dopadne. Samozřejmě, jak to bývá zvykem u tohoto typu modelů, prostoru pro ozvučení a ozvučnice jako takové je velice, ale velice pramálo. Takže samozřejmě víme, že TTčku je to vyřešeno tím, že je ozvučnice daná v kabině, takže jsem zde pátral. Taky samozřejmě nechtělo se mi dávat ozvučnici do kabiny, takže samozřejmě model disponuje připraveným místem pro ozvučení ve spodní části nádrže, kam se samozřejmě může vlepit ozvučnice, nějaká menší nebo dekodér, co tam bylo, snížená ozvučnice, například od zima, ale je to takový zvláštní, plandavý, takže jsem si udělal svoji takovouhle vložku, která vyplní dokonale celý ten prostor a u ní jediné, co je potřeba, tak je jí pěkně podlepit a vlepit jí sem přímo dolů na to místečko, tak, aby nám dokonale izolovala, nechraptěla tím pádem, a z druhé strany ji ještě podlepíme páskou, která nám bude ten reproduktor přitlačovat z druhé strany, což způsobí daleko lepší výsledek, protože nebude rezonovat. Tak, je to sice oboustranný, ale necháme ji tam. Takže, jako první budeme potřebovat drát nějaký najít, který nalétujeme na reproduktor. Drátky budu letovat z vnitřní části, abychom je rovnou mohli pěkně spustit dolů tam, kam potřebujeme. Případně samozřejmě je i možnost je dát takhle do těch originálních háčků, které tam jsou z výroby. Ale je to takový, no, na prd, nebudeme to dávat, nebudeme to vůbec pokoušet. Nic jsem neřekl. Si to tady upravíme ještě. Tak, potřebujeme ho dotáhnout akorát semhle nahoru, takže necháme si drátky takový akorátní.
protáhneme sem nahoru. No, koukám, že tam sice máme mít otvor, ale otvor nikam nevede. Takže tam zůstal nálitek. Jestli je to teda jako normální, ale nechce se mi to tady celý teda sundovat, nicméně budu muset asi. Vyndáme, co je potřeba. Mně připadá, jako kdyby tam ten otvor vůbec nebyl. Nebo šel dokonce k motoru. Tak ještě odšroubujeme závaží. Tady asi díru zapomněli soudruzi udělat úplně. Tak, ty tam máme. Jářku nebyla tam. Tak. Víme, že motor není třeba úplně vyndávat. Každopádně lepší je si ho vyndát, než ho skurvit. Tak, motor vrátíme zpátky. Vrátíme tam i závaží.
a vlepíme do spodní části reproduktor. Tak, tu spodní část si zlehka odmastíme, aby nám to tam drželo. Tak, len zjednoduše. Zvučnici. Namažeme vrstvu vteřináku. Je dobrý to dělat tím gelovým. A pěkně to přitáhneme tu nádrží. Ta nám to tam hezky zalepí. Bombovka. Tak. Tím máme drátky tady z vrchu připravené, takže můžeme vrátit zpátky tadyhle z ty papírky. Obráceně zrovna. Takhle. Jeden, druhý a vrátíme rovněž i desku. Kterou můžeme rovnou přišroubovat. Tady dali z MTB takovýhle divnej divnošroub, nevím proč, z jakýho důvodu. Tak, tak, to bychom měli. Tato mašina, tak, teď jsem tam připájel, no a ještě to budu stejně vyndávat, no to je jedno. Tak, samozřejmě je zde připravené i osvětlení kabiny, který si každý dotyčný musí dodělat sám. Tato mašina je pro mýho hodně dobrýho kamaráda. Dá se říct nejlepšího. A proto si chci s tím dát tu práci. A než tam někde něco bastlit, lepit, vymýšlet nějaký hovadiny,
tak jsem si vytisk takovouhle malou jednoduchou destičku, do které vlepím dvě diody, které mezi sebou propojím. Budu tam dávat, až je najdu, 0,8-0,5 pouzdro a dám tam odstín teplá bílá, aby to bylo takový přirozený. Určitě tam nesvítí bohu jakýma halogenama. Samozřejmě destičku asi zahrnu i samozřejmě veřejně do prodeje, když by někdo chtěl. Není na tom nic světoborného, ale má to udělaný takhle pěkně vybrání. Takže já tam jenom takhle pěkně prdnu trochu lepidla. A ty diody tam vlepím. No do prdele, přesně obráceně, pardon. Ale tohle mě vždycky dokáže rozčílit. Tak jednu. Já prdel, jako na konci roku. Ty krásno, no je to možný, vidíte to? No. Si dělají fakt prču. Ty krásno. To ne. Ještě chvíli a půjde to do koše i z mašinu. A samozřejmě si dělám prču. Tak. Takhle to tam pěkně nalepím. Jo. A až to zaschne, tak to propojíme dohromady a předpokládám, že by to mohlo svítit i. Takže z jedné strany to vypadá takhle pěkně. Aha, teď koukám, se mihnula kamera, takže vy to vlastně vůbec nevidíte. Tak, osvětlení celý je teda takovýhle. Jakmile mi zaschne, tak tam naletujem vodiče. Budu používat normální, klasický ty krásko. Lakovaný. Lakovaný drátky. Abych se dostal pěkně nepozorovaně dolů do té kabiny, tam, kde je tenhle ten konektor. Samozřejmě bylo by ideální ten konektor nějaký tam dát, aby samozřejmě jsme mohli to odpojovat. Ale zase na druhou stranu, když tam nebude, tak se taky asi nic nestane. Takže já to spíš udělám tak, že vyvedu ven drátky silnější, protože ono tady pod tím je místa dost. Takže ještě tohle to sundám jednou. A přemýšlím, jo, ona je ta kabina tady, dobrý, no tak jsem blbej, tak tam to tam dávat nemusel vůbec, no. Takže to dám zase zpátky, protože neumím číst.
Takže jak se říká, dvakrát měř, jednou řeš, no tak hold dvakrát čti a jednou šrouboj. To je jedno. To je úplně jedno. O to líp, protože máme ty dráty přímo tady. Takže prostě když budeme potřebovat tu kabinu sundat, tak si ji prostě jednoduše bez jakýchkoliv těch ty světla prostě odletujeme. Navíc ty drátky budou delší a ono upřímně, kolik pakrát, když všechno funguje, tam potřebujeme lézt a pokud ji chceme poslat nebo si ji nějakým způsobem vyservisovat, vyčistit, tak to odletovat je to nejmenší. Tak, to je jedno. Tím jsme odbočili k osvětlení a teďkonc jako další věc je samozřejmě ten reproduktor. Takže jeden reproduktor máme natažený přesně tak, jak jsme se domlouvali. A druhý reproduktor, jelikož si myslím, že prostě mašina v Hánulce a hlavně i tento typ mašiny, tak prostě dát tam ty dva reproduktory je taková jakoby povinnost. Hlavně proto, když to bude mít MS-kový dekodér. Takže jsem samozřejmě zkoušel i takovou ozvučnici, která by se dala do kabiny, ale je to takový prostě divný, nemastný, neslaný. Takže jsem se rozhodl a vymyslel ozvučnici, byť malinkou, ale na jednu stranu pořád dostatečně velkou, která se vlepí sem do toho místečka, takhle pěkně jednoduše, a která nám bude hrát takhle hezky na boku. Je to taková de facto doplňková ozvučnice s tím, že samozřejmě tady z boku zase místa máme dostatek. Máme místo i tady přímo nahoře. Takže já teď akorát koukám, že jsem dal obráceně reproduktor a to jsem se na to ještě dvakrát díval. Takže reproduktor, doufám, že jsem ho teď nepoškodil, přijde vlepit směrem nahoru a v kastli vyvrtáme tak, takhle nahoru a v kastli nahoře vyvrtáme dvě dírky, který má protáhneme vlastně drátek od repráčku. Takže já si tam ťuknu dvě dírky. Ozvučnice je ještě zkonstruovaná tak, aby šla normálně kastle zavřít a de facto nebylo poznat, že tam nějaká je. Tady už je takový ošmatlaný, jak jsem to zkoušel, takže pokud to nepůjde, byť stačí už krábnout nožíkem barvu a nebo ji tam prostě jednoduše zatlačit, vtlačit ji prostě do toho místečka a bude nám hrát taky úplně stejně. Tak, naletujeme drátky. Tak, tam by bylo vhodné vzít takhle nějak plus minus kolmo, aby byly co nejkratší. Nepotřebujeme ani
žádnou extra délku, teď čumím zase, že to natáčím mimo. Už to musím nějak doladit, tu kameru, protože takhle se mi zdá, že z toho každou chvilku prostě nic nemáte. Tak, druhý. Zase zastříhnu. A prosunu otvorama, které jsme si tady připravili. Vidím, že mi tady nic neto, nepřebejvá, nikde nic nepřekrývá se. Ještě tam je i furt malá vůle mezi kastlí a tím. A máme tady drátky připravené. Tak. Drátek, který nám půjde od spodního reproduktoru. Necháme ho zase o něco delší. A naletujeme ho. Tak, naletujeme ho. Na vývod pro reproduktor. Ten, co nám jde tady z té části, necháme si ho takto, aby jsme ho měli volnější, aby byla možnost tu kabinu přece jenom odklopit. Vletujeme na druhou stranu. Další dva sletujeme k sobě, tak abychom je měli do série, což se mi u MS-kových dekodérů osvědčilo jako dobré řešení. A tím, že každá ozvučnice má jinou velikost, tak to zase hraje úplně ukázkově. Nebudu to nějak zvlášť izolovat, ale jenom takhle lepenkou, aby byla možnost to případně stáhnout zase dolů. Tak, to sem potom takhle pěkně schováme a bude to. Tak, teďko se vrhneme na
to naše osvětlení, jestli už nám tady, no vypadá to nadějně, že už by to mohlo být stuhlé. A já vezmu nějaký drátek, najdu, který na to použiju. Dáme každý světlo zvlášť, kdyby náhodou jsme měli nějaký problémy, tak nám bude aspoň svítit pořád. Jedna strana. Odsínujeme konce. A naletujeme je těm našim pěti diodám. Tak, hlavně. Opatrně, abychom nerozstavili si ten náš plastík okolo. Tak, ještě to tuhý není. Co jsou společní, naletujeme k sobě. Tak. A uděláme další dva. A samozřejmě, než to tam dáme, tak vyzkoušíme, jestli nám to jako svítí, a nebo ne. No tak tohle asi zrovna jako z nás fakt dělá šouvky. Tam asi máme trošku toho vteřinovýho lepidla. Což je jedno, ale aspoň víme variantu na příště. Kdyby nedej bože někdy něco, že bude lepší diody naletovat zvlášť a potom je tam vlepit.
Tak. A zase pocílujem. Tak, než s tím začnu dělat nějaký další operace, tak to vyzkouším. Než si tam teda nastavím 2 volty. Bych to neodčudil, by mi docela jako naštalo. Tak, nic to nedělá. Tam dal asi málo. A už to svítí. Takže tak nějak jsem si to jako představoval. Tak, takhle to pěkně zamotáme. A mrkneme. Kudy nám to půjde dolů. Takhle, pěkně. To tady hlens. Takhle jako protáhneme, jo. Tak, pěkně. To je jako živý je to. Tak. Tam hňápnu trošku lepidla. Jenom takový malý. Bobík. A ten náš. Panel. Tam takhle pěkně vlepíme a necháme zaschnout. Tak kabinku celou si tady připravíme. To už máme zase přitom, to už jsem se zapomněl. Připravíme si ji tady k tomuhle tomu našemu celému celku. A kudy nám jde? Drát tady odsaď ze zhora, tak samozřejmě připravíme otvor
i dolů, protože se mi nechce úplně využívat otvor, který tam je k tomu připravený. No i když ono je to asi tak málo, že to je téměř, si myslím, úplně jedno. Ale zase na druhou stranu, jo. Bude to lepší. Takže vezmu vrtačku. Dvakrát měst, jednou řeš. Zvrtám to tady. Šup. Díra hotová. Tak, orešek nám parádně zatvrdnul. No, dokonalý. Tak, ty tam není vidět vůbec nic. Takže nádhera. Nádhera, paráda, luxus a tak dále, a tak dále. Tak, teď si to celý takhle pěkně točíme. A osadíme si dekodér. Jak jsem zmiňoval, dekodér bude řada MS 450. Šup, nacvakneme. Tak, tady nám nikde nic nepřekáží, všechno v pořádku. Vypadá to dobře. Tak ho dáme na testovací kolej. A vyzkoušíme. Tak máme připojenou centrálu a vyzkoušíme si ozvučnici. Tak to je úplně boží. Boží. Tak teďkonc si přiletujeme osvětlení kabiny. Zkoušíme nějakou hodnotu, doufám, že nám to bude svítit. Máme naletováno. F5. Dokonalý. Není to dokonalý. Je to dokonalý. To znamená, že když je to dokonalý, bude zákazník velice spokojen. Tak, teďkonc to tam musíme nějak naaranžovat. Drátky jsou lakovaný.
Takže nemusíme se bát toho, že nám to tam bude někde dělat bordel. Tam tadadá. Svítí, svítí. Troubí. Zajímavé. Už se těším, až to vyzkoušíme na ovále. Tak, provedeme si testovací jízdu. Zvuk dobrý. Čelní reflektor taky dobrý, osvětlení kabiny též svítí tak, jak má. Za mě nádhera, krásný model, parádní zvuk, parádní ozvučnice, prostě super.